naučila úplně lehce. Jo. Bylo víc času. Zapleskejte si. Tak ti teď řeknu, co s tím uděláte. Ano. Tak. A kdo má teďka tenhle ten drázek, potřebuje volné ruce. Půjdete úplně až dozadu tam, jak se dělají ty bublinky. Jenom ti, co mají, ti, co dostali na lékařskou hudbu. A berte to po jednom korálku a hodně rychle. Běháme, ať je to rychle. Jdeme na to. Yeah.
jim počtí, tady už to uměj. Tak proplouváme jeskyněmi. Super, super, pojď oni! Yes, to byl Oliver! Tome, pojď, ukaž nám něco! Volku, pojď, řekl si ty. Kluci, myslím si, že pomalinku budeme, pojďme, jedem. OK, OK, Tome, pojď! Ano, krásně, přeme dopředu, jak můžete vidět něco tady z gymnastiky. Super, už se to tady rozjíždí. Co na to říkáte, líbí se vám to? Tak my budeme přidávat. Pojď, Ondřej! Jo! Tady jste mohli slyšet krásně. Tomáš to tu rozjíždí. Super, super, super. To chce potlesk. Yes, super! Tak co, líbí se vám to? Výborně! Pojď, Tome! Super! Máme tady nějakého odvážlivce, nějakého dobrovolníka? Tak volku, vyber si jedno! Pojď tady za mnou, mým úkolem bude si tady lehnout si na záda a čekat. Tak pojď trošku blíž. Bojíš se? Doufám, že má klučina dobrou pojistku. Tak já začnu, jo? Tak, máte kluci. Ale jeden je malo, přidáme, kdo se ještě hlasí? Tak, podaj ti, pojď, pojď. Úplně se k sobě smrstěte. Úplně se přikluňte pořádně. Tak výborně. Jdem na to! Tak já zase začnu, jo? Tady za náma. Uděláme jeden velký sendvič. Dobro, s tím jsme trošku nepočítali, jo? Jako my trošku ovládáme. Dělejte, já si tu taky lehnu, jo? Já si lehnu tady a ode mě tam tím směrem doprava, jo? Lehněte i na mě, pořádně se zmáčknem. Jo, pořádně, pořádně, pořádně. Šup, lehni na ně. Tady
Seď mi, jo? Tady. Lehni na ně, já tě tam dám, neboj se. Kluci, pojďte mi pomoct. Dívejte, já vám to ukážu, jo? Takhle si lehnete prostě na ně. Zkuste nezavírat oči, jo? A dívejte se. Ani nedýchat. Tady to teďka trošku roztleskáme. Jde tady o život. Já si myslím, že by to šlo ještě trošku roztleskat. Tak se nebojte. Jste ready? Podaří! OK, takže Andra chce větší potlesk. Pojďte to pořádně rozleskat! Podaří! Yes! Super! Potlesk! Děcka, děkujem! Pojďte se zvednout! Tady pěstičku mi dejte. Vy jste super, co? Bali jste se? Bala jsi se? Jak je to v hodu, to dobré? Uvolněte nám prostor, tady pěstičku. OK. Super. Tady jde vidět spolupráce mezi skutí. And the feeling goes on and on and on, and the feeling goes on and on and on. Come away tonight, only you and I. And the feeling goes on. No, no, dobrý placák. Andra mimochodem vyhrála parkourové soutěže, jeden z nejlepších parkouristů v České republice, i když na to nevypadá. Je to mladý, talentovaný klučina. Ještě jedna tady. Všichni víme, jak se dělají kliky. Dobře, takže jdeme na to. Nebudeme to prodlužovat. Všichni do pozice kliků. A jedem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Výborně, tady máme takovou krásnou maličku taneční. Ty jsi úžasná. Slide in the corner of my mind. Slide in the corner. Slide in the corner. Slide in the corner.